A přecházíme volně na bod 13. U něj jsem předkladatelem, takže předávám slovo Martinovi Sedeke. Já děkuji panu starostovi a otevírám tomuto bodu diskuzi na začátku úvodní slovo předkladatele. Tak děkuji. Jedná se o technický bod, který bývá standardem u nového zastupitelstva. Jedná se o to, že zastupitelstvo by se mělo dohodnout a shodnout na stanovení výše odměn, které se poskytují neuvolněným členům, to znamená členům zastupitelstva, kteří nejsou uvolněni do své funkce. A samozřejmě musí to být v souladu s platnými právními předpisy, takže to usnesení v návrhu říká, že pokud by existoval v budoucnu v radě místo starosta neuvolněný, tak by bral, nebo jeho odměna by byla ve výši 50 224 korun za měsíc, případně člen rady by měl 11 161 korun za měsíc, případný předseda výboru nebo komise by měl odměnu 5 580 korun, řádný člen zastupitelstva, nebo pardon, výboru a komise měl 4651 a řádný člen zastupitelstva bez jakýchkoliv dalších případných funkcí by pobíral odměnu ve výši 2791 korun. Byly dotazy na to, jestli to vlastně tohle usnesení řeší nebo neřeší případný souběh funkcí, protože to předchozí zastupitelstvo rozhodlo o tom, že ten souběh funkcí může být až u tří jednotlivých funkcí. To znamená, pokud jste byli třeba členové dvou komisí a jednoho výboru, tak jste mohli mít až tři odměny maximálně však. Toto znamená, že je ta odměna pouze jedna, to znamená buď za výbor nebo za komisi, pokud není zastupitel členem, je to ta nejvyšší, ano, ještě omlouvám se, je to ta nejvyšší, takže kdyby byl předseda nějaké komisi, jeden z vás, a pak ještě byl v dalších dvou, tak bude mít pouze tu jednu nejvyšší za toho předsedu. Já myslím, že tohle je nekonfliktní návrh usnesení, protože si myslím, že dává prostor, řekněme, odměnit váš čas, který věnujete zasedání zastupitelstva, a myslím si, že to je takhle v pořádku a správné, a na grémium jsem měl informaci, že by to mělo být, řekněme, napříč politickým spektrem ve shodě. Takže za mě úvodní slovo vše a děkuji. Já děkuji předkladateli. Nevidím nikoho, kdo by se hlásil do diskus. Aha, mě nedorážej, pardon, mě nedorážej ty. Takže do diskuze je přihlášen občan, pan Robert Vašíček, prosím, máte slovo. Robert Vašíček, my co tu žijeme? Iniciativa občanů Prahy 11. Netušil jsem, že hned na prvním ustavujícím zastupitelstvu Prahy 11 v roce 2022 po volbách budu svědomím městské části Prahy 11 a zejména levé části tohoto ctěného zastupitelstva. Všichni si dobře pamatujete před volbami, že jsme tady slyšeli od klubu Hnutí pro Prahu 11 a od tloutkového klubu Piráti a Zelení, který se volně transformoval do klubu Praha 11 a Zelení, čili zase té podobnosti názvu, že tady vydělávají zejména koaliční zastupitelé na neuvolněných funkcích. Pamatujete si, že to bylo velmi často, byli nazýváni korytáři, byli nazýváni betonáři, dokonce byli nazýváni, že se šli tady pouze pro ty peníze. Takže já bych teďka rád slyšel jednu věc, protože nám se tady nabízí jedna úžasná věc. Hnutí pro Prahu 11 a jejich loutkový subjekt Praha 11 sobě v tuto chvíli může prokázat, že mysleli své předvolební řeči vážně a své sliby, a tím, že nebudou hlasovat pro jakékoliv rozhodnutí, tak kdokoliv bude neuvolněný, tak bude pracovat zadarmo, respektive za minimální částku. Takže to je, si myslím, že je docela jako teďka šance, že uvidíme, jestli jste to mysleli vážně. A je to myšleno třeba i na Martina Farmačku, což je kameraman z Hájů, který tak dlouho žil z peněz Senátu, až teda s panem nesenátorem Kosem dosenátoval. Je to na pana Miladerského, taxikáře, který vozil pana nesenátora Kosa, až dosenátoval.
A teď jsem zvědav, jestli prostě ta korítka si budete chtít vytvořit nebo ne. Já opravdu jako takhle dáme kameru, aby jsme viděli. Tam je tady údiv a ticho. A uvidíme, jestli Hnutí pro Prahu 11 ta koryta chce nebo nechce. A já jsem opravdu velmi zvědavý, jestli páni korytáři z Hnutí pro Prahu 11 a jejich loutkového subjektu Prahy na sobě a zelení budou chtít koryta nebo ne. A dodržíme časomíru. Děkuju a prosím o diskuzi. Já děkuji za příspěvek. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného, ani nemám žádnou přihlášku z řad občanů, proto, já, pardon, vidím přihlášeného, omlouvám se, pane kolego, slovo má pan kolega Jaroš. Děkuji, pane Sereke, já se, nemáte se za co omlouvat, já jsem to zmáčkl až chvíli poté. Já bych jenom chtěl podotknout, že když jsem byl zastupitelem od roku 2021, tak moje odměna, co by zastupitele činila, těch 2000 přibližně 700 korun. Já děkuji za příspěvek. Nikdo další není přihlášen. Předkladatel se vzdal závěrečného slova. To je pozdě, promiňte, já se nezlobte, já jsem ukončil diskuzi. A poprosím návrhový výbor, aby nás provedl hlasování. Tak návrhový výbor neobdržel žádný jiný návrh, takže budeme hlasovat o návrhu předloženém radou. Já děkuji návrhovému výboru a poprosím technickou podporu o hlasování. Výsledek hlasování je 34 pro, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 0. Tento návrh byl přijat.